Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí přátelé a kamarádi. Na svůj kanál Video Výuka bych chtěl přidávat videa, která se nebudou týkat jenom nějakých návodů, ale chtěl bych tam dávat i svoje nějaké typy a triky do výuky, tak jak jsem je třeba učil na didaktice. Tyhle ty typy by se netýkaly jenom výuky informatiky, ale jsou, bych řekl, univerzálně aplikovatelné do jiných předmětů, jsou to takové zkušenosti, které jsem třeba nazbíral. Chtěl bych tam přidávat rozhovory s osobnostmi, které znám a které si myslím, že by stálo za to s nimi třeba ten rozhovor udělat. Tam mohlo by to třeba inspirovat víc lidí. A hlavně jeden z vás mi napsal, je to můj bývalý student a velký kamarád Vojta, mi napsal, že je na mě vidět, že mi chybí prostě kontakt což je velká pravda a já jsem si to uvědomil asi až po tom, co mi to napsal, že ten kontakt opravdu mi chybí a chtěl bych ho nějakým způsobem s vámi udržovat víc. No a napadlo mě, že takovým jedním ze způsobů, který by mi asi možná mohl vyhovovat, je živé vysílání na YouTube. Jenomže, abych mohl živě takhle vysílat z mobilu, tak potřebuju, aby ten můj kanál videovýuka měl tisíc odběratelů. No a vlastně vůbec nevím, jestli byste o takovouhle věc měli zájem, nebo jestli by se vám to líbilo. Takže napadlo mě to spojit a zabít dvě mouchy jednou ranou. Pokud byste měli zájem o, abych točil takováto videa, tak mi ho můžete vyjádřit tak, že se zapíšete k tomu kanálu, dáte si tam odběr. No a když vás bude tisíc, tak bych to živé vysílání zahájil a pak by se vidělo. Pak byste mi sami řekli, prostřednictvím toho, toho vysílání nebo toho rozhovoru v tom vysílání, byste mi sami mohli říct, co vám vyhovuje, co se vám prostě třeba nelíbí, na co bych se měl zaměřit a tak dál. No a bohužel tohle to nejde nějak jako koupit. Ty pravidla toho YouTube jsou jednoznačná, prostě musí tam být tisíc odběratelů, abych vůbec se mohl o to živé vysílání pokusit. Tak abych vás o to jenom tak neprosil, tak mě napadlo, že bych vám taky eh, mohl. Něco dát jako za odměnu. Tak mě napadlo, že první věc by mohla být taková, první milník, že když vás bude 500, tak bych vám ukázal takový trik, jak využít tady tu dodávku, ze které vysílám. To je moje dodávka. Není to teda jenom dodávka, je to vlastně. Můžete se podívat. A právě, právě jste viděli. Studio, moje mobilní studio, ze kterého jsem nahrával některé své podcasty, jo, takže, takže z tyhle ty dodávky já jsem vlastně nahrával na mobil podcasty, no nic, to jsem odbočil. Takže bych vám ukázal, jak tuhle dodávku využít při výuce informatiky. Nebojte se, nebudete si muset žádnou dodávku kupovat, jo, využijeme tu mojí. A myslím si, že to ani není tak nějak omezené školou nebo ročníkem. Prostě obecně v informatice ukážu, jak využít tuhle tu dodávku, když tam bude 500 uživatelů. No a když tam bude těch tisíc, které teda potřebuju, tak bych ukázal, jak tu dodávku využít ještě jinak. A začal bych asi tím, že bych vám už říkal nějaké ty první typy a triky do výuky. Tak Vypadá to jako těžce splnitelný cíl, těch tisíc lidí je strašně moc. Na druhou stranu, když si uvědomím, kolik lidí jsem už za život učil, tak je to opravdu jenom nepatrný zlomek. Takže je to na vás, jestli se vám takovéhle video, takovéhle videa, kdyby se vám líbila, budu rád, když tam ten odběr dáte, když ne, nic se neděje. Kanál Video Výuka bude samozřejmě pokračovat dál s těmi klasickými návody, tak jak je znáte. Moc vám děkuju a přeju vám taky ještě pěkný zbytek prázdnin.